Ahoj, jsem rád, že jste klikli na ten odkaz na Facebooku. Chcete vědět, jak mě je, nebo jak tady vypadá, nebo si nám tak nutíte, čekujete, lajkujete a tak. No, takže můžu začít. Do Polska, letěl jsem z Polska, cesta tam mi trvala 7 hodin, protože tam ty cesty to je jako hrůza. Potom úplně nestíhám, předbíhám fronty samozřejmě, že jako legálně. Přijdu na k odbavení, všechno v pohodě. Půl hodiny do odletu, jo, pak mi řeknou, že 2 hodiny to má zpoždění, super, tak 2 autobusy mi odjedou, že jako v Chicagu. No, pak hledám ten správný poslední autobus, úplně zase předbíhám fronty na víza a na bato, úplně zase hrůza a pak doběhnu za 2 minuty mi to odjíždí, doběhnu k tomu autobusu a řidič mi řekne, že mám špatně posunut ty hodinky, tak jde až za hodinu. Takže jsem nemusel předbíhat, si říkám, super. No, pak ve 2 hodiny jsem přijel do kempu. Všichni už spali, takže jsem šel taky spát. Ráno se všichni se mnou zdravili a znal jsem nějakých 70, seznámil se mnou nějakých 70 lidí. Já se pamatuju tak 10 jmen, no teďka už možná tak 11. A průběžně to půjde. Jinak národnosti jsou tady hlavně Američani, Indiáni, jako Indiany, páru Australanů, tři Rusky jsou tady, 2 Ukrajinci a 1 Polka a já. Jo, má přijít ještě 1 holka z Jamajky. Tak, teďka k práci. Jsem tady jako údržbář, moc tady nepředřu. A protože jsem zvyklý na jiný tempo, tak když dělám, tak dělám, tak jako makám. Ale když pro mě není práce, tak si i rád odpočinu. Mám k dispozici 4kolku, traktor, sykačku, prostě údržbář, dělám tady všechno. Co bych vám ještě řekl? Jo, jídlo. Určitě víte, jak jsem vybíral. Nejím moc maso. Nebo jím, ale jenom kvalitní. Ale tady si jdu strašný sračky. Na snídani smažené věci, na oběd burger. Na večeřu asi nějaká smažená věc. Takže jsem to udělal tak, že na snídani klasické ovoce, i když je to jako strašný. No, teďka tady na mě máme nějaký mladý kočičky. Protože jsem tady asi takový exot trošku, když tady bavím sám s kamerou. Jo, k těm večeřím. Poslední 2 večeře jsem byl se šéfem, kde nás vzal do mexické restaurace. Docela je to pohodář, je z důchodu, z 65 let. A teďka mi se řekl, poprvé vzal člověka přes video. Jo, mě. Což mě jako strašně zvedlo sebevědomí. Tady. Tak. A to je asi všechno. No i když je to hodně, ale to vám pak řeknu o prázdninách, teda po prázdninách, až přiletím nějaké konci srpna. Když se na vás těším určitě, tak určitě. A teďka si můžete pustit to video, které se tady pro vás připravím. Tak jo, za týden čau. Jo, ještě jsem vám zapomněl říct, kde se právě nacházím. Jsem v Nordfeinu, v nákupním centru, tady kdesi. A jsem tady s Američankama, s Ruskama, Polkama a Ukrajinkama. Oni si šli jako nějaké blbosti a já jsem si tady koupil věci, které jsem zapomněl, například ty elektrické měniče a tak. Potom jsem ještě udělal jedno video, tady pro ty vedoucí z toho tábora. Oni jsou z toho úplně unešení všichni, že jako proč jsem tady ten údržbář, nejsem tady ten nějaký kameraman nebo nějaký přes ty média. Tak jsem mi to vysvětlil teda, jako, že už je na ty tady holka, která neumí nic, neumí stříhat, neumí fotit, prostě nechápu to. A na to video se teda můžete podívat tady někde pode mnou, tak. A teďka na vás čeká video, které jsem se stříhal, co tady dělám za ten týden. Tak čau.